Víš, na to jsem si teďka uvědomil, že mně se kolikrát nechce přemýšlet nad slovy a řeknu to tak, jak si to myslím. A někdo si potom myslí, že mám nějakou slabou slovní zásobu. A já jsem si všiml, že to děláš taky. Že pustíš ju, no protože to je vlastně telefon, tak pustíš ho. A nebo že ten pes je vlastně kluk a ty na něm mluvíš jako na holku, protože se to... No. Protože se jim říká A špagetky. mě to tak taky někdy prostě baví. Protože se jim říká ve skupině špagetky. No, ale Ta špagetka. to lidi vůbec jako nepochopí, jak já to třeba myslím, proč já tak třeba mluvím nebo proč to řeknu. No, že na myšáka se někdy řekne ona, protože je to ta špagetka, rozumíš? No, Protože my máme ve skupině ne jezevčíky, ale špagetky. samozřejmě, že když píšu nějaký dopis na soud nebo jsem nějaký úřední dokumenty, tak já jsem si dokázal vlastně od nadace, že tu kytaru. Dokázal jsem vlastně ty soudy a všechno si napsat, takže to není, a to, že by se mi prostě nikdy nechce, nebo je taková pohodlnost, nebo mi to baví. Je to taková spíš sranda, ale spousta lidí to nechápe a strašně se nad tím pozastavují. Že co jako molím třeba slova. Protože ta Třeba já dám fotku No, na to, kde je myšák zalezlej pod peřinou a napíšu hledejte špagetku a někdo napíše vidím ji. no, Jako tu špagetku, no. no, však jo. To je další věc, která máme zase společnou. A přitom jsme spolu nevyrůstali. Ty lidi jsou si podobnější než ty. A když se dívám třeba na Přátelé v roku 96 až 2004, tak, a je to v Americe, tak vidím, že mají spoustu stejných pocitů, stejných myšlenek, stejných slov. Lidi jsou si podobnější. Takže já vím, že to je taky tím dubbingem, že on je přizpůsobený česky, ale A jinak lidi jsou si podobnější než ty jsme mysleli. Pak vy jste s Hanou neměli nic společného, měli? my jsme byli úplně stejní na začátku. A my to tam jdou taky, jo. A teď už jste to vypovedali taky. Tam se to odlišilo, protože už nechtěla být vlastně taková jak já. Mě totiž... Ono totiž vlastně to partnerské zaháčkování, kdy ten člověk vlastně se nemůže odprostit od toho druhého, protože je s ním citově zaháčkovaný a tam vlastně fungoval ten guru Jára, co vlastně odháčkovává těch tisíce žen, nebo 1000 žen na těch různých srazech. Oni si ho objednávali prostě, aby se s nima pomiloval, aby je vlastně citově odháčkoval. Potom oni ho zavřeli, on pak někde utekl, pak ho tam... A ty ženy to dělali dobrovolně. Stačí si dát do Google Guru Jára a uvidíš celý ten příběh. A potom, když někdo dostane strach, že je moc zaháčkovaný citově, tak se vlastně snaží od toho člověka odpoutat. Tak se člověk potom chce vlastně odpoutat násilím. No. Vždycky jsem byla, nezávislá. Nekonečně volná, svobodná. Když se člověk zamiluje, tak potom už třeba je závislé citově. Ale jo, pořád prostě určitou tu... Tak to jo, já jsem to myslel citově, víš? Že se ti stýská, že s tím člověkem chceš být a tak. Nezávisle to jsem taky vždycky, já taky si potřebuju, já jsem vždycky říkal, že manželství není jako vězení, nebo že když se ožením, tak už musím mít jenom starosti s prací, už jenom starosti, abych šel do práce, vydělal peníze, uživil rodinu, že už není nárok na to, abych já měl nějaký koníček, lepil letadla, stavěl lodě. Už nemám jako nárok na to. Ale některý to tak berou, když to Berou, no. problémy v životě nebude. Třeba ten kluk tady, ten má 48, co tady chodí, ten rozťas se mnou, co hraje,
tak ten nemůže vůbec nic. Včera mu dávali 200 na benzín, aby měl na sobotu. To bych chtěl. Ne, já jsem to měl, to bylo strašný. Tak buď rád, že máš svobodu se mnou, já tě pustím kamkoliv v podstatě. Že se mnou nebudeš mít tenhle problém. Nikdy jsem nebyla lepidlo v podstatě. To jo, a ty ženské taky třeba, některé nejsou jako lepidlo, ale Často jsou. vyžadují prostě úplně 100% odevzdanost jenom té rodině a tomu dítěti. A člověkovi přece neskončil život a i osobní. A právě, že ta Hana jako chtěla, aby ten můj život osobní skončil. To nemůže chtít po tobě, protože to ještě potřebuješ prostě pracovat. Když si studuješ, No, tak ty nejsi pro rodinu, ty musíš prostě... Ty nejsi pro rodinu a musíme se rozvíst. Protože mě bude lepší samotnému. Ale to, že jsem se třeba vyspal do 11, spál jsem třeba do 11, ale potom jsem se Viktorce věnoval až do 11 do noci. A to jsem měl ráno v 7 hodin vstát, nachystat snídaní a věnovat se až prostě celý den. A nebo potom chodit do práce, a když bych chodil do práce, tak zase ženy jsou pořád doma. ty zase bys neměl čas na Viktorku. No a zase potom, Stačí. jsme to prokeceli zase. A tam